Čeká vás poslední zápas ve skupině. S čím do něj půjdete? Budu bránit a nedám gól. Nedáte gól, jo? Nepůjde ne. Nechcete dát gól, jo? Chci se předplatit. Máte nějakou speciální taktiku na soupeře? Jo, pryč. A co střelba? Dobrá. Plánujete hodně střel v příštím zápase nebo málo? Hodně. Kolik gólů myslíte, že nasázíte soupeři? 2. Váš soupeři celkem věhlasný, Dukla Praha. Myslíte si, že máte na to, abyste je porazili? Jo. Jaký myslíte, že bude gólový rozdíl? Kolik gólů že dáte? 5 a oni 4. 5-4 vidíte výsledek, jo? Jo. Jakou pozici v týmu zastáváte vy? Obránci. Jaký máte úkoly od trenéra? Bránit a nepustit za záda hráče. Máte nějakou speciální taktiku třeba na standardní situace, jako jsou rohy a auty? Jo. A řekněte nám jakou. Že možná mi to přijde na zpátek a dám gól. A když soupeř hraje roh nebo aut, máte nějakou speciální taktiku na bránění? Dobře, to si myslím, že stačí a děkuji vám za rozhovor. Naschledanou.